Pojďme se o něčem hezkým, nějakým feminismu, nebo něco uh. Máš nějaký dramatický názor? Dramatický názor? No, nějaký, kontroverzní. Já jsem to. Já mám hezký jako kontroverzní názor. Tak povím. Já mám pocit, že, že zdá se, že je fakt hodně lidí, co jako nesnáší ženy. A, a jsou jako ve veřejném prostoru. A že, že to, n, že jako aktivně prostě nesnáší ženy. Ne, nevím, jak se to děje, jestli to je právě nějakým jako... Je spoustu lidí, co ne. A, a co jenom co jedou jenom na, na jako běžných neoliberálních prostě, a, ať se sami vypracujou a, a jestli jsou dost schopné, tak ať, ať se dostanou do politiky a podobně. a, a Ať se řeknou o ten, o ten jako lepší plat sami, protože to je lepší, než jim jako vynucovat nějaký prostě rovný a podobně. A to, to, to je jako v pořádku. Mm -hmm. A zároveň se zdá, že se jako ve veřejném prostoru nachází spoust, nemálo lidí, kteří fakt jako nenávidí ženy. Máš příklad? Já si nechci jmenovat, ah, okay, dobré, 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 dobré. doufám, že, budu, že bych někdy byl ještě nějak jako ve, ve veřejném prostoru relevantní, ale... Tak to, já si přednám, mě to moc nedává smysl, protože mm. že čistě evoluče si naprogramovat na to, aby si měl rád se ženy, když jsi chlap. No, tak můžeš mít nějaký traumátka nebo jako... No to jo, ale že... Že bys jako ne... Já se začnu představit, tak když mi mm. například hypotetický že po, mm -hmm. člověk X a teď popiš mi, co udělal člověk X. Uh, že zdá se, že jsou lidi, kteří jako se rovnou na několika životních úrovních mají jako konzistentně uh, špatný, whatever that means, chování k ženám. A to, že jako zároveň mají třeba uh, jako velmi konzervativní nebo až jako šovinistický názory, zároveň jsou jako jako třeba nepříjemný nebo kokoti v reálném životě, zároveň třeba mají nějaké jako ať už podezření na jako mají třeba nějaké jako sexuální obtěžování, nebo třeba jako podezření na nějaký bossing nebo podobně. A zdá se, že existují lidi, co jako mají fakt jako naplněný bingo, jako hnusného chování vůči ženám. A z tu chvíli to jako přestává být statistická náhoda. A zdá se, že tam, tam něco je. Jakože určitě jsou lidi, co, co, co jako velmi upřímně zastávají prostě uh, kvóty jsou zbytečné, v politice ženy jsou potřeba a něco takového. A zároveň jsou jako velmi hodní milující ke svému a podobně. Uh -huh. a, zároveň mám, a mám pocit, že zároveň jsou ale, jsou ale lidi, kteří jako ve všech oblastech svého života jsou prostě jako negativní, hnusný, nepříjemný a nesnášejí ženy. A... Hmm. a ve skutečnosti to, přestože to zní jako zle, tenhle názor, tak mi to jako výrazně víc pomohlo uh, se snažit takové lidi hledat. A to znamená, jako u spoustu lidí jdu k tomu, jako ne, tenhle člověk jenom má názory, se kterými nesouhlasím, ale jako není, není, to ten člověk, který ho jako který jako nenávidí ženy a chce ho prostě odstranit z veřejného prostoru, aby, aby nerošiř, nerošiřoval tuto nenávist. Ale to prostě jako Myslím si, že dlouho, dlouhým, uh, dlouhým, povídáním o platových nerovnostech bych ho dokázal přesvědčit, prostě protože má jiné informace než já a, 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 podobně. Já možná jenom tady, já se s tebou actually shodnu jenom na jedné části z toho, ale docela dost, a protože, ale vidím, že tady všichni lidi jsou proti tomu, co říkáš a mě to strašně sere, protože mi, mi, nepřijde, že to je zase tak kontroverzní, co si právě řekl. A Jože, kvóty jsou hrozně kontraproduktivní pičovina a protože nám nic nemám, počkej, cože, ano, kvóty nejsou potřeba a ne, ženy nejsou zbytečné. To neříkal. Jakože vůbec. Aspoň z toho, co jsem pověděl, ano, a ja? ve skutečnosti, jako, sorry, Jonas Frock, nebo Jonáš, ale jako, jestli. Já, já se tady povídám, jako existují muži, kteří nenávidí ženy a kteří prostě mají kombinaci, jako šovinistických názorů, a podobně. A přijde týpek, který jako velmi aktivně, kvoty jsou hrozná kontraproduktivní, jakože Ten člověk má evidentně jako nějaké jako velmi negativní emoce vůči jako ženským tématům. A jako. Nebo protože kvóty fakt nefungují. Jako to je no, tady, tady, ale, tady, jasný, tady, ale kde, jako kde, kde se vezme jako potřeba, když o tom se jako vůbec nebavíme, <gry> za A se o tom tématu vůbec nebavíme, za B se o něm bavíme jako velmi klidně, jako někde se v člověku objevila potřeba, jako přitáhnout téma, o kterém se nebavíme, být v něm jako super pohrocený a jako nadávat a podobně. Kde se to v člověku bere? Jako to nedokážu se povědět, jak než jako ten člověk má asi nějaký jako jako předsvědčenou nenávist. Já ti můžu odpovědět na jenom jednu otázku, a to já vím, kde se v lidech nebere tato emoce, a to je v těch lidech, kteří právě darují, protože platné. Takže konkrétně děkuji <laughs> Vojtěchovi Strnadovi za další podporu tohoto streamu. Uh, anyway, to jsem tak jenom Počkej, já Počkej, myšlenka. Že, nebo, no, je, já, já, já chci jenom interpretovat to, co jsi řekl jako pro lidi, že jako by, podle mě je naprosto v pořádku když člověk je fakt nasraný na kvoty, i přestože to není společný s ženskými tématy, takže tady jako nesouhlasím s tebou, to znamená, že je úplně OK, když někdo udělá tohle. Sto. Mně se spíš líbí ten tvůj přístup, když to vezmeš jako multiplier probabilities, uh -huh. to znamená, že jak to popisuješ jako bingo. To znamená, že z jednoho data pointu můžu udělat holou piču jako závěr. To znamená, že jeden člověk se naštve na proti kvotám, to neznamená, že je sexista nebo jako je to spojený se sexismem. Je prostě možný, že to je ano, který nemá rád prostě kvoty in general. A teď konc jakoby, co by bylo ale průser, je kdyby to bylo takto na kvoty, potom by to bylo na potraty, potom by to bylo na uh, ty, co já vím, antikoncepce, potom by to bylo ještě na něco, potom ještě na něco, potom ještě na něco a potom už bych to viděl. A u těch politiků to můžeme pozorovat poměrně dost. To znamená, hmm. že tam jako těch výroků je poměrně dost, oni jako začínají mít jako poměrně jasný tendence. To znamená, že u témat, který by neměli se spolu překří, překrývat, takže třeba kvoty a potraty třeba, Třeba potraty, no tak tam bys jako si říkal, že když jako najdeš více do těch témat a vynásobíš jejich pravděpodobnost, tak jako v nějakém bodě vyjde, že jako je velmi nepravděpodobné, že ten člověk to říká. A to jenom, jako by, aby bylo jasný, pokud jsem pochopil správně, tohle si myslel a ne to, že kvoty nemáš rád, to znamená, že jsi sexista. Jenom jako, jo. Nemyslel jsem to, co myslíš ty, a ani jenom... Ani Aha, jenom tak to jen... jsme <laughs> úplně na tom úplně jinak. A, no, ve skutečnosti, to, to ty, ty, jsi řek, ty jsi to řekl trochu lépe než já, že jako zejména, jestli se v člověku najde zároveň názor jako je extrémně důležitá svoboda toho svoboda volby toho, koho zaměstnám, protože prostě individuální zodpovědnost a podobně a neměli bychom lidi tlačit na, na kvóty a podobně. A ten člověk je zároveň schopný jako je strašně moc důležitý zachovat ten lidský život a ta, a ta prostě možnost volby té ženy jako není, není tam. Tak jako to jsou hodnoty jako obrácené věci. A a tam jako člověk musí mít jako super, super vyargumentovaný názor, anebo se zdá, že jako ve všech tématech je v tom názor, jako, který znevýhodňuje jedno to, <laughs> to jako, hm, co by tady mohl být ten zdroj? A uh, ve skutečnosti si říkal, že jako je, je normální být naštvaný ohledně kvót, tak jako hej, není. Kvóty u nás nejsou téma. Jako, nikdo je nenavrhuje, nikde nejsou, nikomu nesebrali u nás práci. Sorry, u nás jako, jestli někdo je jako tak naštvaný ohledně tématu kvót, že prostě přijde do konverzace o feministických tématech a začne jako proaktivně říkat, to jsou prostě jako sorry, to jsou nějaké jako divné emoce nespracované. Podle mě to je spojené s kulturníma válkama, to je prostě jednoduchá odpověď. Prostě u nás kvóty nejsou a důvod, proč se to tolik řeší, je protože kulturní války a klidně i ty média republikánský placený prostě jejich peněz má. A teď konc, že já neříkám, že kvoty jsou důležitý téma, bylo pro, jako, pro mm. feminismus super relevantní, ale že jako, lidi to řeší ne proto, že nesnáší ženský, ale protože kulturní války způsobily, aby to téma bylo důležitý. Já nevím, co znamená kulturní války způsobily. Jako, že se to jako neustávře. otevřeš Twitter uh -huh. a i přece, že jsi z Čech a je úplně irrelevantní, jestli jako se ne, jako, tady řeší nebo neřeší kvóty, uvidíš tohle. Otevřeš YouTube a vyskočí na tebe Ben Shapiro. Vždycky. I když jste, že jsi v Česku a řeší kvóty. Takže americký témata, protože to jsou hrozně důležitý pro jejich jako popular a takový ty chojaviny, tak se potom dostávají k nám. A potom se u nás tady řeší kvoty, protože jako politický téma to není důležitý. M Možná jsem moc optimistický nad jako, jako, lidskou inteligencí. A mám pocit, že jako, když se tě téma netýká, tak hodně jako nemáš silný emoce, ne? Jako, že... Ne. Tak ty Spider-Man. Filmy. Marvel. Prostě všechny tyhle věci. Prostě lidi milují filmy, hlavně když jsou z jejich života. Prostě jako. No, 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 to jo, ale zároveň uh, zároveň velká, velká, velká naprostá většina lidí není schopna se jako super zhádat ohledně názoru na, na, na jako comic charakter. To, jako, to jsou jako velké minority. No, Přemýšlím. No, je to... Přiznám, ano, No a, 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 když to je, tak to je kvůli nějakým emocím, který má. Jakože, když, jestli seš schopný se s někým zhádat ohledně toho, jestli je prostě Iron Man lepší než jako Captain America, tak mám pocit, že pokud máš jako zdravé emoce k těm postavám, tak z takové konverzace odejdeš jako, no, myslíme si každý něco jiného, ale dobře. Ale jestli tam máš nějaký jako toxický, oh, to, to, je strašný, slovo. To uh -huh. Když máš nějaké jako negativní emoce, jako fakt nenávidíš prostě toho, toho kreténa s tím štítem a prostě každá hvězdička na jeho brnění tě připomíná jako to. Tak v tu chvíli jsi schopný jako uh, přijít do, přijít pod náhodný facebookový post prostě fanartu o Ironmanovi a napsat vypadá jak sračka a, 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 a Captain by mu prostě rozsekal nebo něco A tohle to. lidi píšou. No, takhle no, vypadají diskuze no, pod fanartovými písmy. A je to podle mě velmi podobný. Že, to, já jsem chtěl říct to, že. No, no, ano, vypadají, a to znamená, že jako evidentně nějak nenávidějí ty postavy, nebo jako něco takového. A mám pocit, že když někdo přijde jako proaktivně, být super pohrocený pod nesouvisející téma a začít jako hrdit kvóty, tak jako nevím, odkud pochází ta, takováhle jako. Ne bude to internetem prostě? Možná, možná, mám ale moc pozitivní <laughs> o, o, inteligenci lidí. Ne, ne, já to mám opačně, jako, že, prostě. Hm, přemýšlím. Že mně přijde, že jako právě to je ta věc, že asi jako konkrétně v otázce Captain America tento, tak to bude jako málo lidí, jakože čistě jako protože tuhle zrovna franšíza a potom máš třeba celou jinou kulturu ohledně Godzilla, King Kongu, tam se ty lidi taky dělají divné věci, potom se ti lidi hádají ohledně třeba nevím Danuše a Pavla, i když je to úplně irrelevantní téma, je jako v praxi. <tějí> No a teď konc, a pro tebe vidíš, a že jako, vnímáš tam tu relevantnost, protože pro nás to relevantní je, ale potom máš třeba obrovský množství lidí, kteří řeknou, já politiku nesleduju, pro mě to je úplně irelevantní, já se jako nemůžu pochopit, jak můžou se lidi nesnažit kvůli politice, a potom přijdou a zbijou svého kamaráda za to, že nevím co. No, je, v Formule 1 je něco jiného. Ale jako ohledně Danuše a Petra Pavla můžu udělat jako silný argument, že to je věc, která se jako silně promítne do našich životů. Jakože i čistě jen o to, koho budeme vidět v televizi. No, ale prostě. No, no ale když si jako vesní, jako že člověk na vesnici, který prostě neřeší ty věci, je mu to úplně oprdele, to znamená, že on si myslí, že ne, mm -hmm. a nemá s tím spojené emoce, tak to prostě neřeší. No, a potom že... se kouká na každého jednoho člověka, který to neřeší. Ale potom, když každý den večer řešíš fotbal, Sparta a Slávie, a prostě, že tebe se ten míč netýká, ale to, že každý den den to řešíš, tak to má potom obrovský dopad na tebe a potom se lidi jako nachraní. A vůbec nevím, jak jsme odbočili kurva od toho, že ženy lidi nesnáší, ale. Um... No, no řeš, řešíme to, že Zdá se, že jsou lidi, kteří mají jako, jako iracionálně pohrocený názory na tohle a a, a ne, nejsou schopní se o tom jako bavit a ani jako ani o tom vést diskuzi a jsou, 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 jsou jako tak strašně silné emoce, že prostě fakt jako proaktivně chodí pod uh, jako nesouvisející témata říkat jako uh, hnusné, urážlivé věci. Mm -hmm. a, a to nevím, jak si vysvětlit, jak než jako to asi nesnášejí ženy. Mm, jako já tam vidím právě jiné vysvětlení. A co a se ti právě nelíbí na tom, že teda, jako, dejme tomu, že to téma je pro ně důležitý kvůli tomu, jako, internetu, dejme tomu. Každý den řešíš na internetu, nebo každý den nějaký týpek v hospodě řeší Slávy a Spartu, proto jsou pro ně důležitý. Každý den na YouTube vidíš Bena Šapira, proto jsou pro tebe důležité kvóty. No, no, ale Spartu a Slávy řešíš taky, protože, jako, sám trávíš mnoho hodin. Jakože že, se na ně díváš. A, a... No ale jakože že to se tam že, že přes, to není jenom, zrodíš. že jako lidé se o tom povídají. No ale že třeba jako většina těch lidí má třeba od rodiny, a zejména tak to máš od YouTube, jo, kamarádi sledují Šapira, nebo v dětství se začal objevil šapera a už tam seš, mm. no. A mimochodem, někdo mi tady posílá, pardon, tady tweet, hello gamer, promiň, ale to asi úplně nestíháme. Mm. Nevím, kdo je ani Kozub, abych se přiznal. Ty vůbec nevíš tady tuto? Tady tu... Já co se děje. tak to pusť. Jo? Takže potom se vrátíme k tomu tématu, no, jo? Počkej, já se hodím tady. To, to, to jsi mimo tě, tak to tě, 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 Počkej, počkej, počkej. Kozup je, jak se zdá, rasticko xenofobní prase, svými xenofobními frky dělá radost rasistům, čecháčkům a xenofobům, dělá si legraci z genocidy Romů v ražených znatických táborech je odporné, nechápu reakci publika v Outu Areně, splinovat lidi přece legrace, ne? Já se ne? Pardon. Jde takhle po druhé světové válce autobus plný Romů a jdou se podívat do těch get, co se tam dělo, aby se to v životě neopakovalo. A ten průvodčí v tom autobuse říká, tak už se blížíme, já jdu tam jenom na tu vrátnici to říct. Vyleze ven, zaťuká na tu vrátnici a tam říká, prosím vás, já tady mám autobus plný cikánů. A ten mu říká, vy už to tady neděláte. <laughs> Zatím strašně tak, se se ten Jede záje stromů do koncentračního tábora, uhum. přijde učitel k vrátnici a řekne, dobrý den, máme tady autobus Slovanace, už my už to tady neděláme, hahaha, ha, ha, protože je holokaust. A proč je to někdo linkoval tohle? No a... to je běžný na, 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 Twitch chatu, že lidi jako posílají, jako, že se o tomto, nebo jako proberte toto a tak dále. Actually, možná se... Jako, já jsem nepochopil vtip, protože jsem neslyšel začátek. Uh -huh. A já jsem velký fanoušek velmi ofenzivního jako, humoru uh, a, věcí. Důležitý, ty jsi to nedokoukal. Aha, pardon. Já to teda dokoukám. A teď budu dávat ještě větší pozor, sorry. Já to teda hodím takhle do a je mi to úplně jedno, že jsem to řekl. A chci vám jenom říct, že když tleskáte a smějte se, tak to znamená, že s tím souhlasíte a jdeme vručit všichni, vole. Jo, dneska je taková doba, dneska řekneš for, vole, a když sedět za for, chápete to, za for, jo? Jde po druhé... Chápete to, jdete sedět za for, za for, vole. A, to no, je, to byčovina, a o, o, to, o tom se lidi před pár dny na, na Twitteru hádali, protože, jenom... Je trochu... Jako, je trochu kokocký být jako vypraný o a říkat jako tady to jsou ty vtipy, to se nemů co se nemůžou říkat, a to bude to tím, co tam kasujete, nevím, dva a půl. Za něco, Jasně, to, ale, že, ale tak, můj, jaký, ale jako doslova můj jediný jako názor na celý tohle téma a já nevím, já nevím, hmm. jak je možný, že jsem to neviděl teda osobně, ale jako, hmm. že, i kdybych to viděl, tak bych se to tomu asi nevěděl, protože můj jediný názor je, že nerozesmálo mě to a ta druhá koncovka je úplně zbytečná, a týpek zřejmě není moc inteligentní, aby pochopil přesně tuhle ironii. Um, a tam to končí. Jako, I don't care about anything else. Jo, mě tam vtipně taky spíš jedno, ale, ale asi mě se ta koncovka. Jo. Protože... Ale ty že většině lidí spíš se to je začátek teda, aspoň z toho... ne, činu. možná náhodního hr hrbenáře, ale, ale, já toho objevat nechci. Mm -hmm. Ale mě sere, že, že se jako z pozic, které fakt jako nejsou jakkoliv adekvátní, tak se tvrdí, že tady je prostě nějaká jako ideopolicie, která tě za, za vtipy za, zavře a podobně. A, a na základě tady těch jako nepravd, tak prostě u nás vyhrává Daniel Kovářový a, a tradičního světa a Valet Tomáš Vazdechovský, sorry. Ale, mm -hmm. ale, a, a, to mě trochu sere, jakože... Jo, tak to, to, to no, tak potom. A okay. To si ale... myslím, že, že jestli člověk si buduje vole, fame zna značku na tom, že on je ten jako kontroverzní, prostě zakazovaný, zakazovaný, komik a vypadá na tom autorény, to je vlastně docela cringe a pak z toho máme ty následky jako prostě vlastně to potopání yeah, v Senátu a z s Hamplovou a, a, a Jaroslava Baš, no, tak je, ba, jo, tak baš, baš je, dáreček, ale, ale, ale SPD s pravidelými 11% má mě trochu ser, no? jo, já mám úplně, a, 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 potom, a, tak potom v tom případě souhlasím, jako, já, já vůči tomu jako nemám nějakou nemoci, že, je, bo, emo, sorry, nemoci, emoci, že mě je to prostě takový, že jako, nejsem znechucen a mm. ani mě to tak nenasralo, protože jsem zvyknutý na ty nerudy, ty nerudy. Sorry, začínám um, Už jsem zvyknutý na všechny tyhle, ty právě konspirační sračky nebo konzervativní, jako cancel culture, je špatná věci. Prostě přežili jsme Petersna, přežili jsme koho ještě, přežili jsme klidně i kince, přežili jsme všechny tenhle ten intellectual dark web. A teď přichází jeden český komiks v autu aréně, který tohle se to udělal. Já, já mám pocit, že už jsem jako úplně zvyknutý na tyhle typ jako debilní argumentace v jokech, že už je to úplně jedno. Šapel se řešil půl roku dozadu, to je prostě. Mně to přijde jako úplně gen, hmm. že trend ze zahraničí se dostal do Česka a uh, No, já myslím, že to není jenom jako trend ze zahraničí a že u, u nás jako pravidelně, když kterýkoliv kandidát si řekne, že jde chránit jako běžný svět proti těm zlým prostě komunistům z Bruselu, co nám chtějí zakázat naše vtipy, tak má jako pravidelný, pravidelný vysoký výsledky v libovolných uh -huh. volbách. A No, to je dlouhodobý a, problém, že jo? Ano. Mm -hmm. a, te, te, a toho problému se jako těžko zbavíme, když, nebo, a je velmi pochopitelný, že takové věci se jako, nějaký lidi si to myslí jako velmi upřímně, prostě protože, nevím, třeba tam nemají mentální kapacitu nebo podobně. Ale, ale štve mě, když jako lidi, kteří jako nejsou úplně blbí, jsou jako evidentně úspěšní, evidentně jako ví, že to není pravda, tak rozšiřují tady to jako nepravdu a na základě toho pak jako si lidi myslí, že tady někdo plánuje zakazovat nějaký vtipy a pravidelně na to jako 20% libovolného demokratického tělesa je zabráno úplnýma idiotama. To mě trochu mrzí. A když jako lidi, kteří jako nemusí tuhle věc dělat, jako to je týpek, který vyprává autoarénu, to jako pravděpodobně na svých 20 let nebudou se pracovat. Ale to trochu ale, ale, jako, jako bez, bez, tady té tečky, kterou prostě samozřejmě ta jedna tečka toho neudělá moc, ale když je, když je to 50, když jako 50 veřejných, mm -hmm. o, o, veřejných teda 50 veřejných osobností si chce udělat prostě stránku v blesku tím, že, že se vymezí proti jako zlým vtipům, tak to se nasčítá a jako Jo, jako já, si, já, já, vlastně se na 100% shodnu s výším, co říkáš, to znamená, že já jenom popisuju to, že mi prostě nevyvolává emoci, protože já už jsem jako na ty kokoty zvyknutý, protože mi přijde, že jich je hodně. A jenom poslední věc, kterou ještě řeknu, je, tadyhle lidi píšou, podle mě ta koncovka je taky myšlená jako vtip, dělá si z toho srandu, možná, ale spíš ne, čistě kvůli tomu, že tyhle ty úplně identický vtipy ve celém světě, teď dělá hrozně moc lidí, a potom to my reálně myslí seriózně. Tedy třeba jako Šapel svoje názory ohledně trans lidí, teď jako neustále opakuje ve všech možných podcastech, on tomu jako fakt úplně seriózně věří. To samý dřív Joe Grogan, teď trošku míň, ale jako úplně stejný, že zavřou mě za vtipy, zavřou mě za vtipy, zavřou mě za vtipy. Potom uh, ten australský komik, nějaký druhý největší, taky říkal takovou úplnou píčovinu, že udělal si srandu z toho, jak vystřílili v Novém Zélandu uh, tu uh, synagogu, nebo co to bylo. A, a potom, že oh my god, and now the police is coming. A potom jakože, ale začal to dělat jako úplně seriózně a potom šel do dalších podcastů a podpořil ještě republikány, a, nebo republikány, ty konzervativnější stranu jejich. Jo, myslím, um, že a... uh, to byl Louis Spears, ale zčeknu si to. Mě k tomu jako, mě vlastně nezajímá, jak to myslej, ale jako zejména z tady toho videa, tak jako tam určitě není ži, žádný, mom, nebo je pravda, že nevidíme jako prostě celý, celý záznam toho představení, takže třeba jako z toho zbytku představení bylo zřejmé, že si jako dělá prdel, ale Zároveň, z toho, jak to říkal, z toho, co jsme viděli, tak to jako hodně není poznat. Zároveň, jako ve chvíli, kdy existuje spousta lidí, kteří tyhle věci jako říkají naprosto vážně a naprosto vážně na nich získávají jako fame, a zároveň jako. Mm -hmm. Mimochodem, to jméno je Isaac Butterfield, jenom pro kontext toho australského týpka. A dneska už naplní vtipný humor. Možná mě to vadí víc proto, že to je přesně ta věc, která dává jako silné argumenty odpůrců demokracie. A to, to by nevadí, že, jo? že to... Uh, Pokud, to chci, pokud chtějí demokracii nahradit tím, co chci já, a ne tím autoritářskými stračkami, tak OK. <laughs> Ale jasně. Um... Jo, jakože to, že lidi se dokážou nějak... To, to že když dostatečně dlouho opakuješ nějakou věc před lidma, tak si začnou myslet, je jako velká nevýhoda demokracie. A to, že to lidi vědomě dělají a vědomě to má jako docela dost evidentně následky, které jako nám brví demokracii, tak mě se, protože to je jako docela dobrý argument, proti ní. A na druhou stranu je tam, je tam ještě jedna věc a to je, že já jsem myslel, že tak, že použiješ proti mě, a to je zajímavý. Já jsem myslel, že to je naopak jako, že haha, proto bychom měli toho dýbka omezovat. Jakože tohoto. Já ho nechci omezovat. Ale... ale tak není problém, že to jako lidi opakují, takže prostě nemůžeš třeba dělat srandu s... Víš to, že podle tvý logiky teď myslím čistě, hmm. že nedávalo by smysl třeba nevím, zasáhnout a prostě říct, že nemůžeš si dělat, jakože, že ne, že trestat jednotlivce, ale třeba od teď nemůžou nikdo dělat vtipy o cancel culture a říkat, že jste canceli, protože nejste. Uh, to, to, se zdá, že se vracíš k naši, naši původnímu no, debat, potom... původní debatě uh, po, potírání, potírání, dezinformací. A ve skutečnosti tohle je skvělý příklad, protože přesně takovýhle týpek je případ toho, kde jako snažit se potírat tady ty nepravdy, jako určitě způsobilo výrazně větší damage, než, mm -hmm, než jako... Yeah, yeah. jako, jako ono to ani nejde, jako... <laughs> kdy, když někdo říká, že je zavřený za názor, tak ho za tenhle názor zavřít, protože to je nepravda. To asi je nějaký paradox. To nevím, jak bych vyřešil teda, no. Ale jako tohle přesně je, jako tohle přesně nebo Kdyby tady říkal něco jako podobně hloupého, třeba, že uh, nám Evropská unie chce, uh, uh, chce měřit metry v bytě, jestli nemáme vole moc, jestli moc nezopíme plynem, kdyby nějakou jako no, pod, píču, po, si. No. Jako, jako, evidentně lež, evidentně škodovou sračku, kterou evidentně jako uh, šíří nějaký jako uh, hlouposti, tak furt to podle mě není ten typ jako targetu na náš zákon proti dezinformacím, protože ano, pak budeme muset řešit, jako, kdo je dostatečně veřejná osobnost, aby se toto na něj aplikovalo a podobně, ale zároveň, jako, my chceme targetovat ty, kteří, jako, velmi vědomě si plánují, mají maj, maj schedule na postování pravidelných dezinformací na mnoha, mnoha to mají svých, jako, 250 trollů, kteří pravidelně postují takové věc, jako, ty chceme targetovat, ne prostě tady náhradního komika. Tady mm -hmm. náhodně komika chci dělat, jako, morální apel hej kámo, jako máš nekonečno peněz, jsi jako slavný týpek, mohl bys prosím jako ne, nezhoršovat nám tady povědomí o stavu naší jako demokracie a na to, jak se tady za názory, to prostě evidentně není pravda a není, nepotřebuješ na to dodělat i lepší humory bez takéhle dovědku. Uh, jakže se jmenoval? Kozup. Kozup, jo? Štěpán. Uh, na to všem. Štěpán Kozup. OK tenhle člověk? Mm, ano. OK. Dobrá, vypadá... Dobrá, Takže, já se strašně omlouvám, ale... Hmm. Myslím, můžeme se bavit o mužské kráse. Můžeme, ale tohle by nebylo úplně tohle uh, anyway, ne, já jsem že, že třeba na, na té fotce festivaly EU je jako velmi hezky. Tady? Ne, ne, vedle, vedle. Jakože to je úplně v pohodě. Možná ty brýle by bylo trochu lepší, ale... Ty byl, on má méně vlasů než já. to se člověk nevybírá. <laughs> no. no asi, ale, ale to, jako, tam nejde o to, že vybírá, nevybírá. Tam jde o to, že jako, potom je poměrně těžký. Nebo já nevím, jako, jako krása je samozřejmě, že subjektivní, ale... No, je v pohodě. Dobrá. I'm, I'm gonna let this slide. Anyway, ta důležitější věc než tohle je, že uh, ten... Uh, Sheep se vyjádřil v internetu na trans lidí, nebo jste to viděl? Karel Sheep. Karel Sheep. Oni si země dělali strašnou prodloužení, kdo to je. A uh, Karel Sheep je úplná ačková celebrita, jakože české televize, a uh, vypadá takto. Já jsem vůbec nevěděl, kdo to je. Uh, Karel Sheep. Tento čámo. A. Okay. Uh, prostě... Všichni se mě dělali prdel, že jak je možný, to nevím, kdo to je. Každopádně tento čávo se vyjádřil teď konc v e dnes. A uh, teď chceš gota, A okay. uh, vyjádřil se v e dnes vůči trans lidem a tak dále. A negativně. Ale bylo vidět jednu velmi zajímavou věc a to je bylo, že on jako velmi jasně dával najevo v celém tom článku, že jako ta problematika zajímá, nic o tom neví a hrozně chce, aby ho lidi to vzdělali. A to bylo hustý. Tak že to, že to, bylo, jako takový jako transfobní ezin, jako mám pocit, že se to trans lidi vymýšlej, ale, kdy, ale nikdy jsem s trans člověkem reálně nemluvil a hrozně rád bych nějakýho poznal. A to bylo faustý. To jako ve, ve A on tam potom ještě v tom článku napsal, že by hrozně chtěl, aby ho někdo kontaktoval a pokecal se s ním o tom. Tak ho kontaktovala Lenka Králová a já jsem mu taky napsal uh, dopis a teď mi dneska o obědě ode, ode, odepsali, hmm. že mu to předali a že to zváží. A, a, já jsem přemýšlel, že jestli jako je šance něco takového udělat i s tímto typkem. Hmm. Ale typu, že tady je to víc jako profitují, profitovala tam u něj, je to doslova, že? Jako. Jo, no, že já, si mysl, no, já si myslím, že se to ani nemyslí, jenom že to je jako cool věc to říkat aby ten, ten rebel, no. Hmm. A okay. to ve skutečnosti jsem, asi čím jsem starší, tak dělám jako, tak si buduju výrazně víc toleranci právě jako k starším lidem, co mají hloupý názory, ale, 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 jako třeba k situaci, jako, jako tady Karel Šíp, protože uh, výrazně víc si uvědomují, že lidi jsou jako hodně nezodpovědní za to, co si myslejí, že jako hodně, hodně prostě názorů je generovaný jako uh, emocema, zkušenostma a podobně a, a to asi zejména, čím je člověk starší a tak jako je pro mě ho, hodně těžké jako zajímavost staršího člověka kritizovat to, když má nějaký jako prostě neprogresivní názory. Protože jako asi, protože asi myslím, že je budu mít taky, až až budu starší. Mm -hmm. Protože to, to, je, to je zdravé si uvědomit, že jako strašně málo nad našimi názorem máme kontrolu, nebo hodně málo. Ho, hodně málo. A no a řekl jako, čím je člověk mladší, bohatší a s větším jako rozhledem, tak tím, tím větší a tím je víc v pořádku ho jeho názor jako odsuzovat. Ale... V pořádku z jakého hlediska? Uh, to znamená, jako, že tím víc se do těch, do těch, názorů projevujou ty jako skutečné hodnoty, které můžou být špatné. Zatímco co uh, u u jiné, situace, u, jiné situace to může být, že to jako dobré hodnoty, jenom se prostě právě kvůli jako špatným zkušenostem nebo, uh, nebo podobně nebo podobným situacím jako takhle zdeformovaly. Jako příklad, uh, špat, špatná hodnota, kterou chci odsuzovat a, a kterou jako si myslím, že je člověk zlej, tak je prostě nějaká rasová superiorita. Prostě když si někdo myslí, když si někdo myslí jako na, na, naše rasa je skvělá a ostatní jsou ponižující a to, a to je jako prostě základ jeho, to je esence, je ta hodnota, tak to je asi jako zlej člověk a budu ho za to odsuzovat. Ale když něčí hodnota jako chci, chci, hlavně chránit svoji rodinu a ten člověk má prostě zkušenosti 30 let, že žil v komutově nebo jako jaké stereotypní místě, tak jako ho dokážu vír a u obou těch lidí se tady ty dvě hodnoty se projevují úplně stejně, že třeba volí SPD, tak, tak u jednoho z nich jako výrazně v pohodě říct jako typku ty jsi kretén. A u druhého jako, no, pokusíme se s tím něco udělat, ale vlastně spíš to možná nedokážeme, protože jako nedokážu substituovat 30 let zkušeností jakkoliv dobrým argumentem. Uhum. Jo, um, Jo, pokud to, já jsem, já jsem totiž vůbec nepochopil, jak jsem myslel ze začátku. Já jsem myslel, že to myslíš tak, že prostě čistě na základě nějaký jako morální zodpovědnosti, ale pokud to myslíš že jako v otázce efektivity, tak to je úplně jako fair, mm, že... Určitě to nemyslím jako efektivity, tak morální zodpovědnosti to myslím Aha. spíš. Nebo jak jsi to pochopil? Povídej. No já jsem to pochopil jako na základě morální zodpovědnosti, to znamená, že člověk má kontrolu nad tím, jaký informace nebo jaký názory zastává, mm. což ten argument přepokládá existenci svobodné vůle. Mm. Ano, budíš. No a já jako člověk, který jako velmi aktivně argumentuje na internetu tím, že svobodná vůle fakt neexistuje, tak mm. po, pro, mě koncept jako morální zodpovědnosti neexistuje. Okay. A všechno ostatní řeším jako z pohledu ničeho jiného. A pokud, jako, pokud bychom po chtěli... no, no, A, a potom, prostě, a nebo nějaký jako sobeckosti, nebo nějakých těchto pičovin, že zbytek je úplně A, prostě... co jsem chtěl říct? No a prostě ten závěr, který jsem chtěl říct, je, že jako strašně silný ADHD moment, já jsem to chtěl říct. Uh, no já jsem řešil morální zodpovědnost své názory. A... Jo. A, a, no, a... jak se teda chtěl obhajit? Jako, že, nebo jako, to, pokud, jako, pokud věříš na svobodu vůli, OK. Mm. Ale ten argument jako bez ní nestojí. Mm. No, já mám pocit, že ale jakmile a si člověk nemyslí, že je svobodná vůle, tak většina argumentů dostojí. To, to je dobře. Že většina argumentů je... se mi podle mě shodneme, že většina argumentů, které lidi používají v diskuzích, je fakt špatná. Já jako ostatní, že nebo... To, to už zase, zase padáme do, do jako filozofie mam, mam, Mambo Jumbo. A no, že mám pocit, že otázka svobodné vůle je ta, kde člověk buď se... Buď si člověk my, myslí, že neexistuje a pak si teda jako nalhává, že věci mají smysl. Uh -huh. a, a nebo, si, nebo si, myslí, že neexistuje, je jsou upřímný a tedy žije život do nějakého jako observer mode. Nebo něco takového. A to, ta, ta je strašně divný. A, a, nebo nebo jako si nep, nepřijíme, že neexistuje a bude si myslet, že jo. Protože obě, obě varianty jako nalhávat si anebo žít život v observer mode jako nejsou dobrý, to nechce, to, jako, to zní hrozně. To jo, ale to podle mě ani nejako, to, to podle mě na tom nestojí, že jako celá ta myšlenka není o tom, že jako lidi se rozhodují nebo nerozhodují být v těm jako observer mode, moje point je jenom, že jako každý jeden event, který tě formuluje, tak není to, co, na čem se jako máš jako kapacitu se rozhodnout. Mm -mm. A proto, jakoby, pokud máš třeba člověka, kterýho třeba porovnáme, takže třeba jeden člověk má kapacitu se rozhodnout, že OK, tak dobře, tak asi rasa nebude jako zase důležitý sociální konstrukt a druhý bude jako ultra ultra nácek, tak obvy, jako s jedním ta diskuse bude dávat větší smysl, ale nemyslím si, že jeden má větší jako svobodnou vůli, než ten druhý rozhodovat se o tom, jak se dostat do té pozice, prostě oba dva mm. jsou v té pozici z nějakého důvodu a ten nějaký důvod je jako kombinace genetického sociálního determinismu, protože jiný třetí faktor neznáme. No, když si myslíš, že existuje svobodná vůle, tak ho máš, že? Ten třetí faktor. A to by Ano, ano, ale. No, já mám že jako. Že existence svobodné vůle, na to musíš věřit, to je víra, ale mám pocit, že jako když na to nevěříš, tak. Buď si, tak tvůj život musí stát hovno. Uuuuh. No, protože buď jako. Buď. To, co popisuje jako observer mode, je, že, že si jako řekneš vlastně jenom život je jako prožívání nějakého hezkého obrázku nebo filmu, nebo nějakého prostě... Pre, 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 pre tý, že, jako, žijeme život ne, abych, aby měl nějaký smysl, ale pro, abychom jako sledovali, jak se vyvíjí. A to nevím, jestli lidi dokážou, protože jestli... To nevím, jestli dokážeš jenom proto, že chceš jako pozorovat nějaký kus umění nebo nějaký jako film, tak jestli, jestli kvůli tomu chceš jako přežívat uh, uh, všechny bolesti a strasti mm -hmm. a podobně. A, a, a řešení je samozřejmě existenciální, takže sebevražda. Mm -hmm. A nebo si musíš jako říct, že přestože neexistuje svobodná vůle, tak je tam nějaký smysl jiný, než to prostě pozorovat. Mm -hmm. A to zní jako hodně nalhávání. No. Jako to, to, zní, že buď taky víra. No a, a, já to mám, a, já to mám, přesně ten první příklad, který popisuješ, to znamená, že jako, a teď já vím, že to bude hrozný, vyzní hrozně debilně, ale já jako od svých 15 let mám názor, za kterým si stojím, a to je, že nejvíc racionální věc, kterou může ateista udělat, je zabít se. <laughs> uh, for existential reasons, jako od kamu a po všechny možné tyhle ty filozofy. Jako podle mě ty argumenty, které oni psali ještě v 60. a 70. letech, jako fakt stojí. Um, no a i když kamu byl takový divný v tomto. No, um, no, pro kam, kam hlavně no, ka ten obzor můj. Obviously. Ale teď, co já říkám, je, že jakoby, já jsem křesťan, já doslova jako, a, actually přesvědčený křesťan, ještě to je důležitá věc, je, jako, ne, že jsem pokřtěný, jako já reálně věřím na Boha, ale jako já tam mám tu ultra víru, ale že pro mě je hrozně důležité rozlišovat jako víru a potom nějaký jako politický reálie a tyto chujoviny. Yes, no. Takže prostě třeba, když se rozhodujeme třeba ve věz, jako o soudnictví a o těchto věcech, nebo o čemkoliv jiným, tak já prostě rozlišuju to, že okay, v tohle věřím úplně na nějakých základě jako myšlenek, který mám. A potom třeba, když se rozhodujeme o CO2 emisích daních, tak tam už se rozhodují čistě jenom o empirických studiích. A, a že prostě pokud bychom třeba studi... Jako, že mě třeba hrozně vadí, když lidi studi Jako, děla, jako staví soudnictví nebo rozhodují se ohledně legislativy soudnictví na základě toho, kdo je nebo není zodpovědný, protože zodpovědnost podle, aspoň mý, jako argumentace mm -hmm. té svobodné vůle jako zbytečný koncept, ale jako to neznamená automaticky, že můžeme se všichni zabít, je, nebo zrušit věznice, to jenom znamená, že pojďme tvářit věznice na základě čistě efektivity a toho, co vnímáš jako důležitý. Hmm. Kami byl proti sebe vražděné? Ano, byl, ten právě... To je právě zase... Jsem... Mhm. Nebo to asi... Kami asi ještě ne nepropagoval jako Observer mod. Myslím, že ob Observer mode je jako, že žiješ proto, protože chceš jako zažít existenci. Mhm. <laughs> protože jako nemáš jinou příležitost jako vidět krásy světa tak proto žiješ, to je jako Observer mod. A mám pocit, že kam, kam byl jako trochu dál od toho, že ten, jako, uh, ten byl, jako nežiješ proto, aby si užíval krásy světa, ale aby se jako přemýšlel nad tím, jak to je zbytečné. A, a, jak to je k něčemu. A, a to přemýšlení je jako zábava. Nebo, nebo jako zhruba takhle. Ale <laughs> to, uh, jako, že bylo to i více, a potom jako máš... An, ano, ano, ano. Ale oni, všichni ti to filozofové, oni mají jeden velký problém a to je, že číst jejich knihy je tak bolestivý, to je Celý celý ale ne, sorry, sorry ne, ne, z hlediska jako zábavy nebo čekoliv, ale pro mě jako člověka, který je jako analytický filozof, jo. tak pro mě to, to nedávám. Jako, hmm. mě, to, mě, to, dělá fakt problém. Hmm. Že já, prostě, já potřebuji jednu linii argumentace, která takhle pokračuje napříč celou knihou a je prostě jenom listuju stránky a to pokračuje a zavazuje na sebe všechno. Yeah, no. um, počkej, ale předtím, než jsme řešili Kamu filozofii... Svobodnou vůli. Svobodnou vůli. <laughs> tak jsme řešili uh, to, jak moc jsou lidi zodpovědní za své názory. Tak mm -hmm. jsme řešili nějaký ty nácky. Jo, Dejme a... tomu, že jsou zodpovědní, whatever, OK. Jo, řekněme, a... že existuje svobodná vůle, tak uh, mám pocit, že je zdravé spadnout do mindsetu, že jako strašně názor je generováno prostě emocema a náhodou, mm -hmm. jako reálně náhodou. Jo, jo. A, a umět se jako... A to nekáže spočítat, ale jako aspoň si trochu u člověka dokázat odhadnout, jak moc jsou jeho názory jako generovaní těma věcmi, které jsou jako nulově ovlivnitelné, jak moc jsou to, které jsou jako trochu ovlivnitelný, jak moc jsou to, které jsou jako hodně ovlivnitelný. S tím, že jako jestli existuje sobná vůle, tak prostě je ovlivnitelný s kým se kamarádíš většinou. Třeba v dospělosti. Třeba v mládí, jako za stolek, ne? Ale a to je třeba věc, která je jako hodně ovlivnitelná. Když se někdo jako Vědomě kamarádi se zlýma lidma, tak to asi zle. A, a toho jako shapeuje jeho názory a podobně. Uh -huh. A, a takhle. OK, fair enough. A to je to, to, to takový jako generický feel good. Jenom už lidi píšou věci, které musím okamžitě jako adresnout, je, že ty já jsem přesvědčený, já teď mám teda spáchat sebevraždu a z legálního důvodu nemůžu. <win economics> <líme> ty <coughs>. <genug> Ne, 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 ale úplně seriózně, že jako, já ja jsem myslel tak, že prostě já neznám žádný dobrý argument z pozice ateisty nebo ateismu, proč nespáchat sebevraždu. Všechny ty argumenty, které jako říkají, že tohle jsou důvody, proč ateisty nemají páchat sebevraždy, mně nepřijdou zase tak dobrý. Pokud vy máte svůj jako důvod, proč žijete, tak to je dobře. Live, be happy. Ale pokud si to podle mě zracionalizujete zpětně, tak dospějete k tomu, že jako ten, to jako důvod, proč žijete a ještě jste se nezabili, je jako víra. A že může to být víra v Boha, může to být víra v nějakou dobro, může to být víra v nějakou, nějakou jako hodnotu. demokracii. Demokracie. V přesně, demokracii, vlastně, jako žiju pro demokracii. No, anebo pro, nevím, debaty na internetu s lidma. A že já jsem jako velmi jistý o tom, že já prostě žiju, protože věřím v nějakou věc XY, ale hej, no. tam je a... krásná otázka. Jak může někdo věřit v Boha? Může tam to vysvětlit, pane Jarkovský? Já mám krásný názor. Já bych musel, že jsem obhvná, obhvná říkal. Já si myslím, že dospěju k, k víře v Boha, že zatím mě baví, jako, uh, zatím si myslím, že svět a jak je hezký a jeho jako zajímavé filozofické otázky a pro mě, tak mě jako dostatečně saturujou a to jako eventuálně dojde, protože jako ateista si jako nikdy nemůžeš odpovědnout na to, jako, jaký je důvod mé existence, jaká je prostě pointa ve a podobně. A jakmile na tyhle věci jako nemáš odpověď, jako by definition, tak se nemůžeš posunout k nějakým jako zajímavějším. A jakmile si řekneš jako, OK, na tyhle otázky, na které jsem jako dosud neměl odpověď, tak si jako odpověď vymyslím, tak ti to jako dovolí, dovolí to jako posunout k jiným otázkám, přemýšlet nad jinýma věcma a ne pořád na tou stejnou sračku, jako měl bych se zabít nebo ne. Mm -hmm. a, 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 myslím si, že jakmile proskouhnu dostatek světa, dostatek jako názoru a myšlenek v něm, tak, tak jako vědomě spadnu k víře, protože je to další jako škála věcí, nad kterými je možný přemýšlet. Uh, však daj argument, proč by som mal spáchat samovraždu a proč by som ji spáchat mal. Já mám pocit, že já legislativně nemůžu. Jo, česk, český zákon asi nemyslím, že Twitch, Twitch, Twitch to má v Terms of Service, že takový věc. Twitch nemůžu. to má v Terms of Service, já si nemůžu, co? Hm. Že jako, já to myslím jako čistě z filozofického hlediska. že jako jsem podle mě schopen si filozoficky obhajit, proč jako, je, ne, že dobrý nápad, ale proč je racionální uh, pro z pozice ateizmu zpáchat sebevraždu, ale... Hej, mám pocit, že to asi nemůžu z Twitchu, z Service udělat. Hej, prý neudělám Pojďme nějaké hezké téma. Hezký téma. Ty jsi řekl svůj kontroverzní názor. Já můžu říct svůj. Jaký jak jsem řekl... Jo, jo, už vím, s těma ženama. Hey. Um, hele, tohle je něco, co jsme řešili hrozně dlouho s přízvokyní a já řeknu light verzi toho názoru. Protože kdybych ho řekl celý, tak si myslím, že bude průser. Uh, takže já řeknu jenom jednoduchý. A to je, že pokud někdo někoho nenávidí z rasových, etnických a tak dále důvodů a ten člověk je si vědom, že je to čistě emocionální záležitost, tedy hmm. třeba nevím, jako ten člověk ti prostě doslova řekne, že nechci za nebo jinak, ještě líp. Ne, že nenávidí, ale diskriminuje. Okay, Takže já aktivně třeba nechci spolubydlícího, který je černý, uh -huh. protože máme jako velmi, jako, že mi normálně když prostě, ne já, ale někdo hypoteticky. Někdo hypoteticky vidí prostě černý lidi. Alternativní tým. Alternativní tým, třeba Jim. <laughs> jo? A, anebo nebo Kim. No, jakože. A teď jako ten člověk jako nechce se bavit s černým, ale protože je jako zlé z toho fyzicky a jestli si vědom toho, že to je emoce, on je vědom toho, že prostě to jako racionálně nedává žádný smysl. Mm -hmm. At that point, já nevím, co tomu člověku říct. A tam podle mě není co. To je prostě... To je prostě strach. To je prostě něco, co ten člověk má, vžitý ho z nějakého důvodu. to je celý. Mm. A já nevím, co k tomu dal říct. A co je cílem? To, jako to, to nezní jako změnitelný, takže asi min, ne, min, jeho, mitigovat dopady. Mm -hmm. Nebo jako, jako snadná odpověď, tam napadá, přesvědčit ho na, k, egoic, k egoistickému altruismu, protože pak ho můžeš přesvědčit, že jako, tvé, tvé posity jsou validní. Mm -hmm. to? <laughs> Já nebo co? jako, <laughs> ne, ne, ne. uh, pocity jsou validní, ale ty nechceš, aby lidé jako podobně nenáviděli tebe. A jestli chceš, aby lidé takhle nenáviděli tebe, tak na základě této nenávisti budeš co nejméně omezovat svoje chování vůči těm lidem, aby ostatní lidé na základě jejich nenávisti k tobě ne neměnili ch své chování vůči tobě. Jakože, jinými slovy, jestli ty nenávidíš černochy, tak pořád se, snaž se zaručit, aby to neovlivnilo tvůj tvůj výběr protože, jestli jsou jiní, protože určitě jsou jiní lidé, kteří návidí bělochy a ty nechceš být omezován na základě toho, že jsi bíle. Tak jako, to je egoistický, altruiz, egoistický altruismus. Že jako... Já mám Tak to, zaprvé mám pocit, že to není egoistický altruismus. Mám pocit, že to je takový ten klasický kantův princip, že don't act waste you want others not to act upon you, jakože takový ten klasický jeho maxim, prostě, že Jo, že jako ne, to, co by bylo pácháno na tobě. Ano, ale tady to, tady to nechceš z důvodu, protože to nechceš kvůli sobě, že jo? Ne, ne, jako morální. No bo zkuši, tak dá, ten, ten kantův princip zní jako egoistický altruismus. No jasně, ale tam je rozdíl, podle mě v tom, že ten člověk ti řekne, že třeba nevím, příklad, jo, že někdo za, za mnou přijde a řekne, chci zmátit nějakého člověka na ulici a ty mu řekneš, ne, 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 ne. představ si, kdyby ten člověk zmátil tebe, a on si řekne, hm, ale já mlátím jeho, takže OK, whatever, zabiješ ho a zmlátíš ho. A teď jako ty víš, že ten jako zpětný efekt tam nedojde. Mm -hmm. To znamená, že ty neřešíš, prostě, že, že, prostě jako nějaký bílý člověk ti prostě řekne na tomhle z argumentace, že OK, ano, nechtěl bych, aby černí lidi mě diskriminovali, ale já mám prostě position of power a prostě ji využiju. A já vím, že je to, já, já, vím, že je to prostě jako zlý vůči nim, já vím, mm -hmm. že jim to ubližuje a vím, že si to nezasloužej, Ale mě prostě, já mám jako ten jako nechutný pocit v břiše, když mluvím s černým člověkem. Jo, tak no. no jako... Já bych řekl, že je dobrý nápad jako s tím pracovat a mitikovat ty dopady, ale víc tomu podle mě říct nemám. Že mě fakt jako nic, jako že, že, třeba mi dělá hrozný problém to označit za nemorální. Že jako já tam nevidím jako úplný argument. Hmm. No jako... asi ne, ale je to, je to jako nerealistická situace hodně. No a teď ti řeknu realistickou situaci. A uh, uh, bavil jsem se tady s lidma ohledně trans lidí hodněkrát na streamech, mm -hmm. protože mi hodně často transfobové nebo lidi jsou mají jako takový inklinace k těm názorům. A je třeba zajímavý, že jeden týpek přišel s velmi podobnou analýzou, co jsem teďkon popsal, ale jakože řekl to o dost hůř teda, ale že o dost hůř, ale velmi zjednodušený ten case je, on má prostě známý ve škole a v práci, který prostě jsou trans, je vadí, jak vypadaj, esteticky mu vadí, a on prostě normálně použil slovo estetika, že prostě říkal, jo, že esteticky mi vadí, jako pohled na ně, vadí mi se na ně koukat, je mi normálně z toho fyzicky zlé. Co teď? A teď, a, a, ne, a on se dokonce zeptal, je to nemorální? A to jsem teda jako byl takový, že fuha, hustý. Uh, hustý, co? A to, jakože, a, to, a to jsem jako přemýšlel, že wow, to je zajímavý. Uh, to, nebo jako řešení, jak, jak se dostat k tomu, že to je nemorální, je jako být přesvědčen, že to není možný. Jo, tak to. No, okay. Jo, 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 jako, jo, jo. Tady, jako, sorry, nevěřím ti to. Mm -hmm. Já mu to uvěřím. Nevěřím ti to, že tvé tělo je takhle jako nastaveno. Buď mm. si jako udělal věci, které vedly k tomu, že tvé tělo je teď takhle nastaveno. A za ty věci sež zodpovědný zodpovědnej, a to znamená, že existují způsoby, jak dovést své tělo do stavu, že nebude takhle nastaveno. A, a přirozeně to prostě není něco, co se. Není něco, aby se jako přirozeně lidské tělo nastavilo do toho, že se mu dělá jako špatně, když se podívá na nějakou věc. To takhle nefunguje. Jako to nejsem ochoten uvěřit. To, to je to v pohodě, ale ty podle mě no. nepotřebuješ dokazovat to, že. Nebo ty nemusíš připustit to, že je to inherentně jako genetický tělo, atd. To by podle mě prostě stačí říct, že jako ten člověk prostě, jako že věří, že tam ta reakce uh -huh. nějaká je, když neznáš tu příčinu, uh -huh. tak třeba může říct, že nevím, OK, tak ti možná byl nějaký třeba nevím, černoch, kdokoliv prostě v minulosti, máš uh -huh. toho nějaký debilní pocity, teď ti vadí se koukat na černochy kvůli uh -huh. tomu a že jako sure, work with it, ale dokud to vyřešený nemáš a dokud prostě třeba chodíš na terapii a snažíš se jako komunikovat s černýma lidma nebo já nevím co, prostě uh -huh. s lidma s kýmkoliv, a ten člověk mi řekne, fajn, ale do té doby potřebuji být productive person a prostě jako nebudu se bavit s lidmi. Mm. Jako, to je hodně těžké. To je hodně těžké. Ve no, skutečnosti to je to... dokážu udělat jako výrazně mm -hmm. problémovější uh, příklad. Mm -hmm. A to, jako, co kdyby co kdyby nějaká oběť zna no, přešivší znásilnění, mm -hmm. tohle říkala, že má jako problém pracovat s to je příklad. To je ještě lepší příklad, to to je jako, příklad. No, to nedokážu říct, to jako mm. to No a teď konc pozor, jako, jako, že technicky za to, a teď koncí, jako, já, já, vím, že tohle hodně lidí nasere, ale že z topologicko-filozofického hlediska, jako rozdíl mezi tím, když tě jako v dětství zbije černok, a pak nemáš, jako, že odsuzuješ černok, nebo máš estetickou displízení vůči černokům, a že tě někdo znásilní a potom tohle toho, tak jako kromě toho časového a emocionálního a mírového rozdílu, že jako obvěsli ten rozdíl v mírce, jako obvěsli, no. ale Opomeňme to, z principu je to to samý. Nesouhlasím, protože s tím nechci souhlasit, ale, rozumím, co se mi snažíš říct. Jo, jo, dobrý. Tak teď jakože... No, jako U obou těch situací můžeš velmi evidentně říct, že ta věc se stává jako morální, když s tím ten člověk něco dělá, Hmm, OK. A což jako nebo u, u toho příkladu s tím jako trans, trans člověkem, jako je, jestli člověk říká, hej, fakt jsem jako dělá fyzicky zlé z tady té situace a jsem jako naprosto přesvědčen, že jsem si to nijak nespůsobil svými názory, ale mé tělo tak prostě funguje. Tak jako zaámu to teda nevěřím, ale jako jestli, že jsme jako ve fairy tale landu, tak a, a o, skutečná je to realita, tak v tu chvíli je jako morální povinnost se to pokusit nějak změnit a vzhledem k tomu, že jako lidské tělo i lidské myšlení je jako hodně modi modifikovatelný a tak to jako spíš jde a, a jestli se tam neprobíhá tenhle effort, tak to... to. U, to u, toho, u té situace druhé, tak... Ta, tam jako to vyžaduje, ta, tato modelová situace vyžaduje, aby byla nějaká jako přeživší znásilnění, která nic nedělá se svým traumatem, které z toho má a to není reálný. Jako reál. mm, objistný, to, takže takže, to, takže by řekl, že to jako, automaticky je morální, protože to je už jako ta nepředstavitelná situace. To, jako... ale, ale ta, podle mě ta diskuze není o tom, jestli jako, že nedělá, dělá, ale spíš jako pointa je, že do té doby, než to vyřešení nemá, uh -huh. tak jestli v tom období. Což pro mě, jako, pro mě odpověď je jednoznačně ano, jako na příštěma příhodama. Když to, to je morální. Po, jasně. to je, jasně. Jo, a ještě, ještě já, já budu klidně ještě o krok dál. Jakože prostě, jako ten effort, který ty potřebuješ dát do toho, aby jsi vypořádal se jako s násilněním a těma to věcma prostě jako zpětně, tak je poměrně brutálně velký. A hodně lidí třeba nechce jít na terapie, protože to je to jako fakt bolestivý a nepříjemný. A teď si představ, že teda jako do té doby, než se to vyřešíš, nebo než se půjdeš na ty terapie aktivně chodit a jako zažívat tu bolest, tak nekomunikuješ s muži. A nebo odsuzuješ muže a teda a teda. A teď zavazka je, že máš morální povinnost teda jako začít ten effort. I přece, že to bolí. Uf. No, ne, určitě nemáš morální povinnost způsobovat si bolest. To, jako, to, to skoro nikdy nebude pravda. Mm -hmm. a, u, a určitě nemáš morální povinnost způsobovat si bolest za, za to, abys bojoval s diskriminací. To určitě není pravda. Jakože, uh, mm -hmm. Jestli máme nějaké morální zásady, tak určitě mezi nimi... No, tak já říkám, you're že, what, what já říkám, že mezi nimi je nějaká hierarchie, že jako... Ano, ne, ne, není potřeba si ubližovat, aby si zadržel jako rovnost mezi, mezi vole pohlavíma. Ok, fair enough. Jo, a to, to, to si pamatuju, že jsme právě řešili poměrně dlouho a dospěli jsme k zážitku, že to je kurva těžký téma, který je zase hustý. A to je tak celý, co jsem k co jsem tomu dospěl. No. <laughs> to, to je hustý téma. OK, OK. A to byl takový můj No, hele, mm. už je z večer. Já nevím, co chceš dělat. Tam jsem. <sík> jak. Jak bys řekl, že tě změnil tvůj libertariánský ark? To, to, to říkám já, ne, nečtu o tom teď. To je otázka, kterou jsem hrozně doufal, že mi někdo položí. Neironicky. já mám na ní... Já, já by, jakože, bylo by asi správný říct, že... Hele, teď řeknu řeknu fakt dobrou odpověď, i když že jsem si ji nechystal. Ale já jsem si ji nechystal. <laughs> já jsem tím hrozně přemýšlel. Um, Hele, velmi zjednodušeně, um, myslím si, že to pro mě způsobilo brutální pád na Danny kruger křivce, mm -hmm. uh, za který jsem strašně, strašně sice. jako Jakože si ho strašně cením. To znamená, že já jsem, že já mám poměrně dost empirických dat na to, abych se jako se na nějakým, jako povězme škále inteligence nebo schopností člověka kriticky myslet daleko velmi nahoru, že jako, je prostě do percentilu. A to je podle mě chyb, jako, špatně. Uh -huh. Ne proto, že by to bylo špatné postavení, ale protože já z toho vyvozuju závěr, že vlastně vím toho hodně. Uh -huh. A co se mi jako stalo, je, že prostě nehledě na to, jestli za 20 let budu nebudu libertarián, jestli budu nebudu tohle, tohle. Tak pro mě jediné, co bylo hrozně důležité, je uvědomění si, že můžu potkat člověka ve svém životě, který mi najde nějakou chybu v myšlení. Já tu chybu v myšlení začnu explorovat ve svém volném čase a po x hodinách práce se reálně dostanu k tomu, že jsem neměl pravdu. A ty závěry, které jsem z toho odnesl, je být mnohem méně přesvědčený o všech svých názorech, který mám. Mm -hmm. a... Druhá věc, kterou jsem si toho odnesl, je, že i když mám pocit, že člověk měl úplný sračky, tak vždycky mu nechat jako prostor ho, jako se vyjádřit. A jako mám pocit, že dokonce toho lidi všímají v chatu, že jako mnohem mý přerušují lidi, že já jako skoro vůbec už neskáču lidem do řeči. A když ano, tak to je čistě proto, že třeba jako nevšimnu, že mám ADHD moment, ale jako, že neskáču lidem do řeči, protože mám pocit, že říkají stračky, že I don't do that. A a to mimochodem pozor, tento bod platí i u ultra divných věcí, jako třeba nevím, kdyby jsem přišel nějaký flat earther, tak bych jako fakt se snažil za žádných okolností ho neusuzovat jakože zažiju vůbec žádných. A vím, že pohodně lidí divný, ale jakože I would go for it. A třetí věc... A my lidé řekli, že navíc flat earthera pravděpodobně jako nejlépe přesvědčí, že ho necháš velkou mluvit. <laughs> Tež? Ale, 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 ale... Uh... No, um... Barto na to, to je taky odpovím, to je taky zajímavý. A poslední věc, která mě, jako, pro mě byla důležitá, je, že jsem se ještě víc přesvědčil o, a, a to, je, to je jako komplement pro mě samotný, že jsem se jako přesvědčil sám sebe o svých schopnosti měnit jako sám sobě názory. Že jako, myslím že jsem udělal dobrou věc a i kdybych zpětně změnil některé svoje pohledy a klidně bych se stal ultra hypermarxistou z nějakého x důvodu, tak si myslím, že to, že jsem dokázal prostě na internetu lidem říct, hej, mimochodem, sorry, měl jsem, neměl jsem pravdu, tak ten jako pozitivní dopad toho, že si lidi třeba řekli, aha, počkej, já vlastně tohle můžu udělat i na internetu, tak je to, to je jako dobrý. Cool. Takže, hey, no. A otázka byla, no, na mě furt zajímá, jako takto, tak taktika bude fungovat s někým fakt toxickým debatě um, na piču, nebo hůř než někým, kdo je netoxický. Ale tam je podle mě jako velmi jednoduchá odpověď, jako třeba s tím paleokonzervativcem, co jsem debatoval, a to bylo, že pokud ti člověk jako toxicky odpovídá na otázky, tak mu prostě řekneš: Ale prosím tě, tohle jsou problémy, které pozorují v diskuzi. Pokud je okamžitě nevyřeší, tak tu konverzaci ukončuju a nemá důvod být toxický zpětně, mě prostě jenom stačí tu konverzaci utnout. Takže tak. Krásno. No. Zajímalo by mě, jestli by dokázal Tomáš vyvrátit, že země je placatá. Proč bych to vyvracel? Tohle je actually poměrně známý známá otázka nebo věc v Uncap komunitě. A to je jakože mentální cvičení. Uh -huh. A protože hodně lidí je přesvědčený o tom, a o, o tom, měl obrovskou přednášku, která má poměrně dosledný. A že poměrně dost lidí je prostě o svých názorech a mají pocit, že to je pravda. Uh -huh. Ale hodně těch názorů nemají, protože si umí dokázat, ale protože jsou jako věří těm názorům, nebo je třeba mají od rodičů a toto a A že když se řekne Flat earther, tak si většina lidí představí úplný okreténa. ale uh -huh. ale že by sami dokázali dokázat jakože to, že Země kulatá. Valna většinu lidí neumí. Hmm. A že oni používají, že hodně lidí umí jako vymyslet takový ty jako teoretický příklady z, ze základky, jako třeba plave loďka a jede to dolů, ale problém je, že tohle z je důkaz, že Earth has curves, takže pokud je třeba země jedna osmička vyvinutá jako do sebe, mm -hmm. tak potom platí stejný jev. Ale zároveň bys tu Zemi někdy viděl, jako nad sebou. Jo. No ne, to máš oblohu, mlhy, já, tě, jako, já můžu vymýšlet nějaké úplný že. Jo, že, jako, že, že, hrozně málo lidí jo, třeba jo, jo. zná rovnici, která dokazuje to, že gravitace, jako, velká míra gravitace dělá z těles jako, jako prostě plochy. A kdyby naše země byla, jako, měla dokonalou gravitace jako černá díra, tak potom už to není geoid, ale actually kružek. A to poměrně jako, dost lidí neumí vyargumentovat. A potom jakoby, jde poměrně dost vidět, že těm názorům, který mají, tak věří, protože věří. Ale ostatní lidi odsuzují za to, že to nemají dokázaný nebo něco takového. Je, je, ještě štěstí, že je pozdě na dokazování, <laughs> to, je, to je smutný, já mám tady připravený hodinu a půl dlouhý prostě kvalitní argument, ale já ho nebudu moc říct, tak nic. To je šk... ale ne, jako, já nevím, já taky neumím dokázat poměrně dost těchto jako rovnic a nejspíš bych to ani nedokázal ani po, po první derivaci. Mm. Ale to je v pořádku. Prostě. A, tak, a, ale hlavně z této situaci je potřeba, že ty to nepotřebuješ jako kompletně dokázat. Ty chceš toho druhého zjistit, jak, jakým věcem on věří. A na základě těm věcem, který on věří, tak mu to ukázat, že, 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 že to jako nejde. Jako... Mm -hmm. jo. Ale, jakože, ale potom je to vždycky fajn, jako si uvědomí, uvědomit, že třeba jako hodně lidí neustále křičí, že apel na autoritu, apel na autoritu a tak dále, ale my všichni používáme apel na autoritu v tom, že třeba věříme některým informacím, věříme některým zdrojům a to je prostě v pořádku, že my jako delegujeme autoritu poznávání někoho jiného. A um, hej, no. Dobrá, já už tě nechci tady mučit, doufám, že ti to. Nebo chceš ještě se mučit? Já jenom pozoru, že jsi unavený, tak já nevím, jestli je to. Já bych, ty si navrhoval, že bychom mohli jít někam na, na nějaký studený nápoj, a to já, já jsem pro. Si dal. Uh -huh. Otázka na tebe. Hmm. Chceme říct lidem, kam půjdeme, anebo chceme my dva? Uh, v minulosti, když jsi to říkal lidem, tak někdo skutečně přišel? Dva lidi. Cool. Já nedokážu garantovat, že tam bude moc dlouho, mm -hmm. ale jestli, jestli se tvý diváci spokojí i s tebou, <laughs> tak já jsem pro. Dobrá. Znáš tady nějaký dobrý bar V vůbec? Jako nějaké náhodné, já okolo, znam... náhodné okolo toho anděla. Uh, já znám... Uh, počkej, tenhle ten zavírá poměrně, jakože ve 12, takže to je na hovno. Mm, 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 mm. Když tak někdo v chatu, můžete poradit Brno kedy? Actually zajtra jdem do Brna <laughs> Já nevím, co je v, Br v, Br v, Br v, Br v Brně V Brně? Praze? Zábava, nuda Nuda v Brně v Brně je super, Brně je fakt dobrý město jako... Je to studentský prostě úžasný uh, Anděl Anděl Anděl, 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 anděl degusto, paprika, chili de lemon, Prostor bar, restaurant. K Brnu je potřeba přistupovat v malých dávkách, být tam vždycky jenom jako krátkou dobu, protože když tam člověk je trochu déle, tak zjistí, že je výrazně lepší než Praha. Takže se to se člověk musí, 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 bát, protože jakmile seš v Brně trochu déle, tak zjistí, že je prostě lepší. No? Pojďme do kavárny Jarda Majer. A pokud byste se chtěli připojit, tak se připojte, zavírají v jednu, a pokud tam už nebudeme, protože například je to zavřený, anebo protože je to plný, tak Discord, uh, to napíšu někam do, do Discord. Mám no, pocit, že tento, tento link ti umřel. Ne, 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 to je jenom, no. uh, ono to neumí číst čárky, takže prostě člověk si skopíruje celý toto, ale já to můžu okay. ještě, dobré, tak to napíšu jako název. OK. To, protože se tam víc bavíš a tím pádem víc si míňáš. Brno, tak, jo? Uh, tak jo tak jo. Tak se s vámi teda loučíme uh, mějte se všichni krásně děkujeme. doufám, že to bylo zábavné, aspoň trochu mě to bavilo ale, ale to ti penízky nepřinese tak nedělám to pro peníze nebo, ne, dělám to mám rád peníze, ale jako ten hlavní primární cíl je, mě to jako fakt baví že tohle mi dává poměrně actually, víš co, pojďme to zakončit něčím pěkným reklamou ne ale zvažoval jsem to. <laughs> actually, Moment. mám pocit, že, že to, mám pocit, že ta tvoje analýza pozitivních svobod je actually poměrně dobrá. Hmm. Že okay. jako, že přijde mi, že mám, mám emocionální tendenci a podporovat negativní svobody, mm. protože mi hrozně jako dělá problém, uh, porušovat negativní svobody lidí, že mi to jako prostě emocionálně to dělá brutální průser, ale, ale, nemyslím si, že mám na to zase tak dobrý argument a přišlo mi to, jak to vysvětlovali poměrně dobrý. Uh, ježiš, to, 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 je dlouho, protože já, já, ve skutečnosti uh, v, kvůli mluvení s uh, libertarianem a v posledních pár těch, jsem jako zajímavě změnil, změnil můj názor na to, že jestli chceš, jestli chceš vyhrát jako debatu s kapitalistou, tak nesmíš přijít na jeho definice. A nejdůležitější, na jeho jako definici vlastnictví. Protože uh, definice z vlastnictví jsou vlastně jako hodně divný. A, a, a pak, pak může člověk dělat jako, jako velmi emocionální argumenty, jako ty mi bereš mé vlastnictví, ale protože to, jako, to, zní, to dramaticky. Prostě. Ale je pravda, že to, to čemu jako říkají, říkají vlastnictví, tak jako to si většina lidí nepovažuje za vlastnictví. A já udělám jako rychlý příklad, mm -hmm, když, když, když jako, končíme. Uh, jako, to, čemu říkají uh, vlastnictví, tak je jako, že když něco vlastníš, tak s tím můžeš dělat nějaké věci, nějak to jako kontrolovat, ovládat. Ale zdá se, že tento názor jako lidi nezdílej, a jako příklad bych dal, kdybychom dali jako dotazník, kde by byly dvě otázky, jako může člověk vlastnit psa a může člověk jako svého psa v uh, své z kůže a následně osouložit, tak by jako spousta lidí řeklo, že ano, lidé může, může vlastnit psa, ale zároveň jako nesmí dělat tohle. A bylo by to, by to jako, určitě, bylo by bylo spoustu lidí, kteří by řekli, že, že člověk může vlastnit psa, ale nemůže mu dělat tady ty věci. A to znamená, že se zdá, že spousta lidí jako pro ně vlastnictví neznamená to samé, co jako ano, v snaží se říkat, že je vlastnictví. A v tu, v tu chvíli je potřeba teda tomu, čemu jako anarchokapitalisti říkají vlastnictví, je začít říkat jinak, třeba jako absolutní vlastnictví. A pak už ty argumenty nezní tak dobře. Uh, tak to. Přemýšlím, jak moc do toho chceme zabrušovat. Ne, nemusíme. nemusíme. Jediné, co řeknu, je to, co se mi líbí tady v četu, na definici se nepotřebuješ shodnout. A to je pro mě hrozně důležité. To znamená, že já třeba žena říkám transženy jako trans říkám ženy uh -huh. a myslím si, že to je poměrně jako silný slogan a ten slogan je fajn. A když mi někdo říká, ne, ne, transženy nejsou ženy a použil by stejnou logiku, co říkáš, to znamená, že valná většina lidí se neschoduje na této definici slova žena, tak proto ty máš povinnost jako nějakou debatní to přeformulovat. Mm. A... No, já mám pocit, že spousta kapitalistů dělá dobré argumenty, teda dobře znějící argumenty, protože uh, protože právě jako kdy, jestli se shodnou na tom, že tady to je vlastnictví, tak pak eventuálně jako dojdou k tomu jako, ty chceš narušovat moje vlastnictví a to to zní dobře, to zní jako, že se že jako, ten, ten, když ten oponent musí jako přiznat, ano já chci narušovat tvoje vlastnictví, tak to jako No ono to, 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 zní dobře. Zní to, zní to, hrozně. Ale proto tak to nesmíš přistoupit, protože a reálně jako to, čemu ty lidé říkají vlastnictví, tak není to, čemu tomu říká, jak to říká většina světa. To znamená, že to je jako spíš je využívání toho názvu, aby to znělo dobře. No dobře, a tak potom, když se bavíme čistě o majetku, protože problém, uh -huh. je, je já, toho nechci zabrušovat, ale jako oni na, tu, na ty psy konkrétně mají poměrně dobrou odpověď. Uh, ale to je vedlejší. Mimochodem, děkuji za rejt, my zrovna končíme, do, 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 máme poslední téma, takže klidně jsou to zdržte, jestli chcete, ale jako můžete dát... A nebo Rate, nebo nějaké jiné věci. Um, Řešíme a pak končíme. skončíme. Um, no, pointa je, že když ti prostě seberu nějakou věc fyzicky, tak to prostě krádeš je. No, třeba věc, na kterou nemusíš přistoupit, je, že, že jako vlastnictví věci, je jako absolutní a má ho jeden člověk. Že není nějak jako rozdělený mezi, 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 jiné lidi. Že třeba jako to, to vlastnictví, které jako obhajuje, je, je, že jako věc můžeš plně kontrolovat a plně od ní roz, rozhodovat. To znamená, že když, když vás... má svoje orgány. Uh, třeba, nebo jako svůj, že, třeba svého psa, že ho můžeš zároveň jako uh, vychovávat, hladit, uh, rozkazovat mu, sníst ho, osouložit ho. A nebo, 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 nebo o, mm -hmm. o, o zemi, že můžeš na ní jako do ní kopat, stavět, dělat si na ní své zákony a jí kyselinou. A to, to co jako mm, pro diskuzi je vhodné říct, jestli existuje nějaký jako rozložený vlastnictví, že máš právo dělat nějaký, nějaký ty věci a nějaký ne. A v tu chvíli, jestli, jestli řekneš, že uh, že třeba to, jenom to, že jako je k pozemku připsané tvé jméno, ti dává jenom na tři ze, ze, čtyř tady těch věcí, nebo jenom dvě tady z těch věcí, nebo jenom jednu tady z těch věcí, tak jako, jestli tak to může fungovat věc, svět. A mám pocit, že, že, že člověk nesmí přistoupit na to, že vlastně je buď jako absolutní nebo žádný. Že, že nějaký jako rozložený může existovat a to, mm. že tu chvíli může, může dát jako uh, silný argument, že jako vlastnictví ve státě existuje, můžeš dělat většinu věcí, ale nějaký ne. A to jako pořád je to tvoje věc, akorát není, nemáš to absolutní vlastnictví. Já si myslím, že máš obrovskou díru v argumentaci, ale neřeknu ji a řeknu ji v baru, kam se máte připojit, protože no. už končíme. Jakože můžeme, jestli chceš, můžeme pokračovat dál tady na kameru. Řekni si. Uh. Tvoje díra v argumentaci je jako a z jakého důvodu máte někdo jiný právo o tom zbytku? Ne, ta, argumentace, ne? Ta, argumenta ta díra v argumentaci je, že konkrétně jako jediný příklad, který popisuješ, jsou ty psy a zvířata, mm -hmm. protože jako ty anarcho principy, z kterých vycházejí, takže nap a tyto pičoviny neplatí na zvířata, že jo? To je jako, to, o tom psal ještě... Do žádný, žádný anarcho neřekne, že prostě nap, nebo vlastnictví platí na zvířata. Prostě to, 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 je prostě jako definiční jako výrokovou logiku z toho vykludnutý. A teď dejme tomu, že já vlastním třeba, nevím, mm -hmm. auto po otci, nebo vlastním x věc po někom. Já prostě nějakou jako konkrétní neživou věc. Okay. Jakže ty si říkal, nepoužívat emocionální argumenty, tak pojďme nepoužívat soulož sepsy. Tak prostě, že když já mám svoje auto a ty mi to auto sebereš, mm -hmm tak jako v každém jednom případě je to krádež. Dokud to auto vlastně legitimně. Jestli jsme se shodli, že vlastnit auto znamená mít 100% času k němu přístup. Jestliže se shodneme, že vlastnit auto znamená mít 90% času k němu přístup, ale mezi 0 a druhou hodinou raní má na něj z nějakého důvodu právo kdokoliv, tak v tu chvíli to vzít jako není krádež, akorát tak jsme se evidentně neschodli. A, uh, no, Dobrá. Takže ty definuješ krádež na základě shodování. Jakože jako, že slova nabývají... Že tak to můj problém s tím je, že ty kritizuješ anarcho-kapitalistické definice uh -huh. a tvoje definice je jako časově fluxující v tom, že jestli se lidi shodnou nebo neschodnou. No ne. No. No jestli... jestli řek... No jestli krádež je jako seberu ti věc, na kterou nemáš právo, tak to jako ne vždycky sebrání majetku je krádež. Protože občas na to jako nemáš právo nakládat se svým majetkem. To může být pravda. Podle mě ne. A to je právě ta pointa, kterou já se snažím říct, že pro tebe jako diskutéra a ve všeobecnosti v debatách s protože I have experience, je podle mě jako fajn, naopak jako super to připustit. Prostě pokud chceš obhajovat daně, jako měj koule a řekni ano, je to krádež a prostě chceme, aby chudí lidi přežívali a těm bohatým lidem ukradneme to majetek. A, to, a dáme to jiným. No to pro mě nemusíš přiznat, protože jako nemusíš přiznat, že člověk má jako absolutní vlastnictví svého majetku. Nemusíš to přiznat, pokud umíš argumentovat tu myšlenku, že jako nemá to absolutní vlastnictví. No, ano. No. A potom už se zabavíme o tom, jestli teda to má, ještě to bude na dlouho. Díky moc, že jste sledovali tuhle debatu, doufám, že vás bavila a pokud ji chcete najít ve vše svý kráse, to znamená čtyři hodiny nepřerušovaného obsahu ohledně politiky, levičásti, libertariánství a mnoho dalších věcí, tak navštěte prosím můj patron. Pokud zakoupíte ten nejnižší týr, to znamená junior za 100 Kč měsíčně, tak kromě toho, že získáte přístup k této konkrétní diskuzi, tak zároveň odhalíte až přes 62 exkluzivních videí, které nenajdete nikde jinde. Tímto podpoříte můj kanál a zároveň získáte určité výhody pro sebe. Díky moc, že zvážíte tuto podporu a zatím se mějte krásně. Čus. thank <laughs> you